interview s Petrem Buchtou Kdy jste se dozvěděl o filmu Tajemství a smysl života? No ono to bylo tak, že vlastně uh, mě to řekl kamarád Jirka Andrle, který se na tom taky podílel, že vlastně se bude připravovat Tajemství a smysl života, respektive že Petr Wachler napsal scénář k filmu Tajemství a smysl života a že je tam postava Jirky, kterému je zhruba jako 18 let. Mně v té době bylo 27 tak jsem říkal, že úplně to asi věkově nesedí, byť jak mi narostly ještě fousy v té době, tak říkal, normálně tam přijdeš, nebudeš říkat, kolik tě je a uvidí se. No. Tak jsem přišel na ten casting, představil jsem se, když padla otázka, kolik je mi let, tak jsem řekl, kolik myslíte? Tak se znova Petr zeptal, kolik mi teda je vážně let, tak jsem řekl, že 27. No a nakonec Petr řekl, že se to musí ještě jako ujasnit, jestli to dá s tímhletím věkem, jestli bych mohl být synem Pepy Poláška a vlastně to dopadlo dobře, takže jsem za to rád. Co jste říkal titulu filmu? Jako ten název, Tajemství a smysl života. Mě to velmi uh, zaujalo, protože v té době jsem opravdu netušil, co je Tajemstvím a smyslem života. Neříkám, že to vím teď, ale přišlo mi to hezký. Je teda pravda, že jsem ten scénář musel číst ze začátku asi pětkrát, než jsem se zhruba začal jako orientovat, což neříkám, že je chyba scénáře. No, a nevím, byl jsem za to rád, a hlavně jako hrát si na Pepi Poláška je prostě za odměnu. Jak byste popsal postavu, kterou ve filmu hrajete? Jiří je jeden z mých prvních narkomanů v mém hereckém životě, takže ho mám velmi rád. Uh, Jiří je takový kaskadér, který v tom životě zkouší, co všechno si může dovolit. Zároveň se vypořádává s tím, že tam proběhl rozvod a rozvode vždycky je prostě problematický pro to dítě, byť to nedává úplně najevo a je jen otázkou, kudy půjde jeho cesta. Jiří se bohužel vydal tou cestou trokno. Jaký byl režisér filmu? Petr Vachler jako režiséra na něho vzpomínám rád jako na režiséra, protože byl velmi veselý, hravý a tvůrčí. Jaký byl Petr Buchta před deseti lety na začátku natáčení? Když natáčel film, tak vážil kolem asi 59-60 kg. Dnes už mám těch 74, ano, trošku jsem přibral. Rostou mi fousy, to se za těch zhruba 10 let změnilo, za což jsem taky rád, no. A nevím, určitě tam je velká změna, protože už raději trávím ten takhle. Už mi nevadí trávit čas sám ze sebou. Což dřív jsem potřeboval vždycky jako se rád obklopoval lidmi, aby ten vnitřní policajt nebyl třeba tolik slyšet, no. Ale když se člověk s kamarádi s tím svým vnitřním policajtem a udělá z něj spíše jako kamarádskýho kritika než zlýho nějakého bachaře, tak si myslím, že to potom jde. A nebo se dá velmi dobře umlčet nějakou knížkou. No a celkově mě začalo bavit vlastně tyhle ty věci, jako je to něco, co nás zhruba nejspíš převyšuje, i když nevím co to je. Kdo jste? Myslím si, že jsem kluk, který má štěstí na lidi, které potkává ve svém životě. Kluk, který mu vlastně spousta věcí prochází v dobrým a nemyslím si, že bych škodil, jako, ale že jsem rád za to, že ať už to bylo dětství, které jsem měl krásné, ať už to byl sport, který jsem objevil, což byla házená na té základní škole, ať už to byl přechod k herectví, který jsem nikdy předtím nedělal a nějak mě nelákalo, ale vlastně není je to mým smyslem pracovního života, tak si myslím, že jsem prostě v těchto těch věcech jako šťastný člověk. No. A jsem za to rád. A především za lidi, které mám ve svém životě. Kdy jste šťastný? Já nechci, ať to zní jako takové to kliše nebo tak, ale jako když vlastně člověk v tom přítomném okamžiku tak úplně cítí to flow a je šťastný. A jsem šťastný, když lidi, které mám rád, jsou šťastní a zdraví. To je podle mě nejvíc. Co je pro vás smyslem a tajemstvím života? No, takhle, jako. Já si myslím, že smyslem života je láska. To tajemství si myslím, že si každý nese nějak v sobě a je to to, kam směřuje, co ho dělá šťastným, toho daného jedince. Jestli je to jakýsi dar prostě být třeba pro někoho tady, když to ten druhý potřebuje. Nevím, no. Těžko říct, protože každý člověk je jiný. Myslím si, že základem je jako neškodit, no. Jak byste popsal lásku? Láska je podle mě to, že je vám dobře a je jedno, kde jste v danou chvíli a jestli prší anebo svítí slunce. Sáhnul jste si někdy na pomyslné dno? Naštěstí úplně ne, protože jako mám to štěstí, že mám kolem sebe lidi, kteří mě podrží, ať už to jsou moje rodiče nebo přátelé a především přítelkyně. Takže naštěstí, pokud tak jako nepatrně klesám dolů, tak tam jsou a vytáhnou mě tím záchranným lanem nahoru, takže naštěstí nikdy jsem si o to dno neklepnul, no. Jak důležitý je pro vás humor? Humor je úplně nejvíc a supiš, jako je, to, je, super, když má člověk někoho vedle sebe, o koho se může opřít a může mu říct, že mu není úplně OK, aniž by, si, aniž by měl pocit, že je slabý. No. A humor je prostě jako nejlepší věc. Bojíte se smrti? Smrti se nebojím, já se bojím umírání prostě. Že kdyby to bylo nějaký blbý a dlouho bych tady jako prostě někde byl někomu, neříkám, že na obtíž, ale Nevím, no. Pokud bych si mohl vybrat, tak ať to jako rychle tradá. Jako pokud bych měl týden na to za každým přijít a v klidu se s ním rozloučit, omluvit se, pokud je mezi náma nějaká křivda, tak si myslím, že týden je dostatečně dost dlouhá doba na to, si to tady prostě jako v klidu zamést a jít si dál jako tradá. Je důležité odpuštění? Odpuštění je podle mě jako Nejtěžší je, aby člověk sám odpustil, jako, to, že nám odpustí druzí, jako, je super, ale pokud si nedokážeme v určitých věcech my sami odpustit, tak to někdo jiný za nás úplně neudělá, no. Věříte v Boha? Pevně věřím a doufám v to, že je něco, co nás převyšuje. A v Boha taky věřím, ale není to tak, že bych chodil do kostela, no. jako, věřím, Rád si dívám na hvězdy a na vesmír, protože mi to přijde jako pro mě hezčí, než jít někam do kostela. Tím neříkám, že ty kostely nejsou pěkné budovy, ale jako zavírat se do něčeho a koukat vlastně na strop, když se můžu dívat na nebe, mi přijde lepší. No. Která duchovní autorita je vám blízká? Mně velmi sympatický Budha, protože popravdě jsem se nikdy nějak extra nezajímal o Krista. Za což se omlouvám, pokud to někoho uráží. Ale nikdy jsem nebyl úplně věřící, jsem ateista, díky bohu. Ne, pardon. Věřím, že je něco jako nad námi, ale nikdy jsem nevyhledával jakoby to spojení s tím kristem. Tím neříkám, je hezké, když někdo v něj věří. A tak samo, pokud to náboženství neubližuje někomu jinému, tak ať si člověk opravdu věří v co mu přijde nejlepší. Mě, za mě je třeba Budha jako, teď jsem chtěla říct supiš, ale jako je supiš. Líbí se mi ta myšlenka celkově to, že opustil ty brány a takhle no. Je podle vás planeta Země živý organismus? Já si myslím, že určitě Matka Země, naše planeta krásná, je živá bytost a je to organismus a my jsme přece jenom ty bakterie, které tam tak žijou a pomaličku se začínají přemnožovat a škodit. Tím neříkám, že bychom se měli nějak jako pro Boha. Ale jako měli bychom myslet na ten organismus, protože přece jenom je to naše místo, kde žijeme a pokud si to tady opravdu jako pěkně zničíme, tak to poznáme jako za pár okamžiků. Nemyslím, že hned zítra, ale není to dobrá cesta. Já jsem třeba chtěl být vždycky, nebo říkal jsem si, že bych byl rád, kdybych byl v příštím životě kosatka jako dravá, protože miluju kosatky. Ale vlastně, když se tak koukám na to, co se děje s těmi oceány, tak si říkám, že to možná není úplně dobrý nápad. No. Kdy jste se začal zajímat o hlubší podstatu věcí? U mě byl ten přerod zhruba v tom, kdy jsem najednou zjistil, že nemusím každý den trávit s lidmi a že vlastně fajn jít třeba do přírody a tam jako sám si jít na špacír, vzít si knížku a tam si číst. A bylo to, tuším, u knihy Muž, který chtěl být šťastný, nebo vlastně tohle byl ten přerod, kdy mě začaly bavit tyhle ty knihy, které nebyly o tom, vlastně musíš dělat tohleto a to, ale vy jste četl ten příběh toho jiného člověka, který ve směs žil ten jako rychlej život a najednou se mu něco stalo v životě, ať už to byla prostě třeba nějaká nemoc a on zjistil, že je dobrý zpomalit, tak vlastně přišly mi super ty knihy v tom, že jsou takovým návodem, ale ne nuceným, jako teďkom se seber a buď člověkem, Protože přece jenom jako Nejsme jako bohatí lidé, kteří si můžou dovolit jako ze dne na den opustit svoji práci a jít si tradá, ale jako když je tam ta zdravá harmonie, jako, já nevím, jestli se do toho zase nezamotávám, ale byly to ty knihy, no, které mě začaly bavit vlastně a začal jsem se o to nějak trochu více zajímat. Může film v této době u diváků rezonovat? Tak jako žijeme v téhle době a myslím si, že tahle ta doba je především hodně online. Bohužel se děje to, co se děje ve světě a pořád neustále někam spěcháme. A bylo by hezké, kdyby vlastně diváci na chvíli zastavili a zkusili se třeba zamyslet nad tím, co se v tom filmu odehrává. Že takové to jako zastavení se může někdy pomoct se v klidu nadechnout. No. tajemství a smysl života. .cz